Tak čus všichni, jak vidíte, tak jsme malinko přeorganizovali studio. Natáčím totiž na svůj iPhone a sem na stůl jsem nastavil kameru. A to je z jednoho prostého důvodu, protože dneska si rozbalujeme naprosto fenomenální a výjimečný produkt. Produkt, který je všude vyprodaný a na eBay se prodává za naprosto přemrštěné a šílené částky. A vy asi víte, o co se jedná. Jedná se o Ultra Premium Collection Box. A my si ho dneska spolu rozbalíme tady u nás na kanále 90s Kiddo! Tenhle produkt je totiž velmi speciální. Nejenom, že obsahuje celkem 25 boosterů, 17 boosterů Celebrations a 8 klasických boosterů z ostatních edic, tak taky obsahuje 4 speciální promokarty. Obsahuje 2 zlaté karty Pikachu a Pokéballu a obsahuje 2 kovové karty Base Pikachu a Base Charizarda. To jsou karty, které se na eBay prodávají za úplně jako nesmyslný peníze. A my si to dneska tady společně rozbalíme a podíváme se, jak ty karty vypadají a třeba se nám podaří vytáhnout i klasického Base-etového Charizarda v reprintu tady ze Celebrations. Let's go! Jdeme na to. Já jsem měl teda popravdě i trošku obavu při tom doručování, protože přece jenom jedná se o prémiový produkt a nerad bych, aby se poškodil cestou. I vzhledem k tomu, že ty karty, i když jsou jako zabalené, myslím ty promokarty, tak jsou kovové, to znamená, jsou velmi náchylné na jakékoliv otřesy, oděrky a tak dále. A nerad bych, aby se i něco stalo, logicky. Tak. Takže, ještě si dáme trošku detailní záběr tady na to balení. To balení je super. Já tuhle krabičku potom použiju určitě k ukládání nějakých svých jako vzácných karet, protože má to fakt jako prémiový feel, když se podíváte, tak je to fakt jako super zpracovaná krabička. My si tady tohle odstraníme, to asi už nebudeme potřebovat. Tak, se toho s dovolením zbavím. Tak, a teďka, celá krabička je totiž na magnet. Já si takhle s dovolením pootočím a já si myslím, že se otvírá z téhle strany, doufám. Oh. Aha, docela silný magnet. To je super. Je vidět, že tomuhle boxu se nenadarmo říká Ultra Premium Collection Box. Jak můžete vidět, tak máme tady 3 přihrádky. Tady uprostřed máme naše zlaté a kovové karty a naše promokarty. Tady máme Celebrations boostery a tady bychom měli mít všechny ostatní single boostery z ostatních edic. Tak jo, než se vrhneme ke každému šuplíčku zvlášť, tak tady máme ještě takový prospekt, aby jsme viděli, co všechno tahle Premium Collection Box edice obsahuje. A tohle je, musím teda říct, že v porovnání třeba s ETB, tak i ta knížička, co je k tomu, je zpracovaná mnohem líp. A ETBčka, ty knížičky nemají moc kvalitní, tohle je fakt jako kvalitní, takový křídový jako papír. Super, super. Nenadarmo se tomu říká Ultra Premium Collection Box. A tady máme právě krásně ukázáno ty zlaté karty. Tohle jsou ty zlaté karty, kovové a klasicky zlaté. A jenom ať máte představu, tak aktuálně k dnešnímu dni se kovový Charizard prodává za zhruba $130, kovový Pikachu za zhruba 60 a každá z těchto dvou zlatých karet se prodává zhruba za 50, 40, tak nějak, za hodně. Takže tohle má fakt prémiový feel. Popravdě už to asi nikdy potřebovat nebudu, tady tu knížičku, ale jako vyhazovat ji taky nechci, protože je super. Takže si dám na chvilku tady takhle bokem, ať ji nestratím. Tak, podíváme se na zlatý hřeb večera. Vytáhneme si prostřední šuplíček. To je super. Začneme Pikachu. Podíváme se nejdřív na Pikachu. Je to fakt těžký. Nečekal jsem, že to bude takhle těžký. Já to tady s dovolením zkusím vám takhle jako zaostřit. Ať to vidíte. To je boží prostě. Mám to otevřít. Napište do komentářů, jestli chcete, abych to otevřel. Já se zatím podívám na Charizarda a počkám, co mi napíšete. Podíváme se na toho Charizarda. To je super. I kdyby v těch boostrech nic nebylo, tak minimálně kvůli tady tomuto to za to stojí. Protože tohle je famózní. Tak jo, já nebudu asi tady hrát divadlo, prostě si to rozbalíme. Začneme s Pikachu. Vytáhneme to. Musíme opatrně, tam to nespadne. Mě úplně fascinuje, jak ty karty jsou tenoučký, i když jsou jako kovový, tak jsou prostě úplně jako tenoulinký. Nerad bych je jako nějak poškodil. Nerad bych, aby mi tady někde spadly jako na stole. Takže vám je ukážu tady takhle.
a je to famózní naprosto. Jestli jste přemýšleli nad tím, jestli si máte tenhle box koupit, tak rozhodně neváhejte, pokud to ještě někde jako seženete, protože tohle je skvělý. I z druhé strany, když se podíváte, tak to je prostě ultra premium collection, doslova. Teď je to super vidět. Teď je to super vidět, jak je to prostě, jak je to krásný ty karty. To je famózní. Z tohle mám hroznou radost. Sleeve. Nemám slívy. Tak, pěkně do slívu, super. Takže Pikachu si dáme takhle bokem a jdeme se podívat na velemistra Charizarda, který je za nějakých $140 aktuálně. Zase budu se snažit, aby mi nevypadnul. To bylo trošku jako fopa. Zomlouvám, že teď moc nemluvím, protože je to famózní. Se to hrozně užívám tady ten moment. Když už se nám nepodařilo toho Charizarda vytáhnout ze boosteru Celebrations, tak tady aspoň. To je super. Nádherná karta. Nádherná, krásně udělaná. Dáme se z druhé strany, zase klasicky. Super, to je úplně. Podívám se, jestli tam na ní jsou vidět nějaké chyby, protože často se stávalo, co jsem tak jako viděl, že bývají ty karty už odrané, už od výroby. Ale tady se mi nezdá, že by něco bylo, že teoreticky máme jako dokonalou promo kartu. Vypadá to tak. Každopádně nám hnedka do slívu, protože jsem fakt nervózní. Tak. A dáme si ho tady tak hezky bokem. Tak, ještě se na chvíličku podíváme tady do toho prostředního šuplíčku, protože to není úplně všechno. My tady totiž máme ještě kovový pin, na ten se taky podíváme, protože ač jako nezbírám tady ty coiny, tak tady tenhle je prostě kovovej celý, není plastový, jak je většinou zvykem. Takže super, což úplně já neocením, ale OK. A máme tady taky ještě Charizard a Pikachu pin, který si možná připnu na batoh. Já mu zkusím taky zaostřit. Doufám, se zaostřil pěkně. Takže Charizard letí s Pikachu, asi takhle spíš to je lepší. Charizard letí s Pikachu na výlet, super. Taky úplně to nedocením, vím, že spousta lidí sbírá tady ty piny, já bohužel ne, ale to se nedá nic dělat. A to máme z prostředního šuplíčku vlastně úplně všechno. Ten si můžeme krásně zavřít a otevřeme si tady tyhle dva boční, tady tyhle dva po stranách, protože tady v tomhle jednom máme klasické boostery, máme jich tady 8. No to je takhle zase zaostřím. A máme tady 8 klasických boosterů. Máme tady Chilling Rain, Battle Styles, Vivid Voltage, Darkness Ablaze a Chilling Rain. Jak vidíte, tak Chilling Rain není můj oblíbený set, Battle Styles není můj oblíbený set, ale Vivid Voltage a Darkness Ablaze jsou skvělí. A my si je rozbalíme u nás na Instagramu. Takže tady těch 8 boosterů dávám stranou a rozbalujeme si je u nás na 90s Kiddo na Instagramu, na Reels, takže odkaz najdete dole v popisku, určitě se mrkněte, ať o něco nepřijdete, kdyby náhodou jsme vytáhli nějaký bomby, takže tohle dávám stranou. Zavídám šuplíček a vracíme se k tomu hlavnímu, proč jsme dneska přišli. A to jsou boostery Celebrations, takže si otevřeme úplně poslední šuplíček a já jsem málem zapomněl, že tady máme ještě dvě promokarty. Já jsem se nechal tak unést tady těma dvěma zlatýma, že jsem málem zapomněl. A že tady máme ještě tyhle dvě krásný zlatý promokarty. Famózní. Super jsou. Vypadají úplně famózně. Dám si je do slívu hnedka samozřejmě. Jak dotočím, teď to tady nebudu komplikovat, ale... Jsou to první karty tady toho typu, co vůbec jako vidím. Ještě jsem tyhle takhle zlatý karty asi jako ani neviděl, nebo nevím o tom aspoň. A vypadají skvěle. Krásně se blíští. Super. Skvělý. Tak, dáme si je bokem. Dáme si tady k těm kovovým. Ať jsou jako takhle pohromadě. Dáme si je takhle. Dáme si tady ten pin. Tak. Jdeme se vrhnout na ty boostery, ale já se dívám, že mě ten šuplíček teda nedrží úplně pohromadě, což mě trošku mrzí. Ale já se na to pak podívám a to slepím. To nevadí. Tak, těch boosterů Celebrations je tady fakt nálož. Mělo bych tady být 17. Jak jste viděli v předchozích videích, mnohdy se mi stane, že buď se přepočítám a těch boosterů vytáhnu míň, protože některý zapomenu v krabici, a nebo se mi tady prostě nějaký zašantročí, takže teď si to spolu spočítáme. Vrátíme šuplíček zpátky, zavřeme, tak, krabici si dáme tady takhle bokem a máme tady
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 boosterů Celebrations. Tak jo, promokarty jsou jedna věc, ale nám jde ještě o jednu věc. My potřebujeme toho basetového Charizarda, který nám chybí do naší basetové trojky. Venusaur, Blastoise, Charizard, máme oba dva, chybí nám Charizard. Já doufám, že tady v tomhle boxu se poštěstí. Máme jich tady 17 těch boosterů, jdeme na to. Já si je tady takhle nachystám bokem a začneme s prvním boostrem. Spoustu z vás mi psalo, že mi držíte palce. Já doufám, že se dneska poštěstí a tady ta vaše energie, kterou mi posíláte, bude k něčemu dobrá, protože věřím, že fandíte. Takže dáme si jednu kartu dozadu. Solgaleo, Reshiram, Ho-Oh, a poslední karta je Klefa, Klefa, kterou máme už po několikáté, ale je to subset, je to OK, ale není to Charizard, není to prostě Charizard, my chceme Charizarda, protože máme Klefu po několikáté, tak ji nebudu ani slívovat, dám ten pack tady takhle hezky bokem a jdeme rovnou na další booster Celebrations. Napište mi do komentářů, který je váš oblíbený produkt tady z téhle série Celebrations. Já jsem zatím rozbaloval hlavně ETBčka, s kterým mi přijde, že toho padá asi nejvíc. A spoustu z vás mi psalo, že rozbalujete i takové ty minitinky, že tam toho padá prý taky fůra. Minitinek jsem rozbalil pár, moc tam toho nepadlo, a takže jsem trošku skeptický k tomu. Oh, Flying Pikachu V! OK, Flying Pikachu V je v pořádku. Další máme Dialgu. Oh, Palkiu. Zvrzil roztěkanej. A poslední je Ho-Oh. Ho-Oh mě vždycky zmate. Jak je červeně zbarvený, tak mám vždycky pocit, že tam Charizarda. OK, jdeme na další booster. Další booster Celebrations. I kdyby náhodou dneska nic nepadlo, tak stejně díky tady těm promokartám mám z toho boxu hroznou radost. Protože prostě ty promokarty jsou... To je ten důvod, proč jsem ten box chtěl. Ty promokarty. Tak jo, Professor's Research. Já to tady zkusím naštelovat, jak to máte hezky vidět. A Lugia. Zekrom. A poslední karta tady toho boostru je... Oh, Mewtwo EX, jo! Let's go! Mewtwo EX mi chybí, toho nemám, hrozně jsem ho chtěl. A protože Mewtwo mám rád. A tohle vlastně jediný zástupce tady, jakoby Mewtwo. Nebo EX karty tady v tomhle setu, takže jsem hrozně rád, že ho mám, je to super, je to krásná karta, zase Celebration subset, karta je vroubkovaná a já doufám, že vidíte, jak je krásná, prostě stejně jako ji vidím já tady, a rovnou si dám do slívu. Tady u téhle karty nebudu otálet, a rovnou půjde do slívu, jopa, hop, tak dáme si tady takhle hezky, vystavíme bokem, taky o Mewtwo EX je super, ale my jsme Charizarda. Nebo Birthday Pikachu. Birthday Pikachu je karta, kterou nemám. Je karta, kterou bych hrozně chtěl. A všem hrozně padá. Viděl jsem dokonce unboxing tady toho Ultra Premium Collection boxu a padla mu snad třikrát. Což je super, ale my ho chceme přece taky, takže let's go. Professor's Research Full Art. Já jsem vám to ani nestihl ukázat v té rychlosti. Omlouvám se. A je to karta, kterou už mám taky víckrát, ale je krásná. Už když jsem viděl první líky, tak jsem viděl, že ji prostě chci. Takže Professor's Research, já vám to zkusím takhle nějak nachystat. Další je Lugia. Další máme Cosmoem. Poslední karta tady toho boostru je Imposter Professor Oak. OK, tak tohle karta, kterou taky nemám, je to taky subset karta. Není to úplně jedna z těch karet, kterou jako chcete, která je prostě chtěná příliš, ale je super, je fajn, je moje první. Takže půjde do slívu. Tady ten škaredej, vezmu nějaký hezkej. Tak, holala, Imposter Professor Oak. Huf, jdeme dál. Není třeba otálet. Těch boosterů tady je fůra. Sice jsou v každém boosteru jenom 4 karty, což je kind of sad, ale chápu, že to je speciální edice. Začíná tady být docela horko ve studiu, ale to může být taky dobrá zpráva, protože se na nás tady může taky těšit ten Charizard. Oh yeah. Tak, jedna karta,
Říkám to správně? Opa, Professor's Research, OK, let's go. Máme ho tady znovu. Já jsem to asi zakřiknul, takže už ho tady máme prostě dneska podruhé. Nevadí, je super. Je Veltal, Kyogre a poslední karta tady toho boostru je Zekrom. Oh, let's go. Ten nám padl teda minule, ale to se nedá nic dělat. Je super, vypadá skvěle. Tahle karta mě prostě baví. Takže Zekrom, určitě dobrý pull, mám z toho radost. Skvěle. Pojď do slivu. Tohle je karta, kterou když máte po druhé, tak to chcete prostě dát do slívu. Takže Zekrom, krásný černý, půjde do slívu. A můj velmi dobrý kamarád by ho hrozně chtěl, já to s ním možná za něco vytradím, uvidíme, ještě ji nemá. Třeba něco spolu vymyslíme. Tak, Charizarda dáme bokem. Tak, tyhle karty dáme taky stranou. Takhle. Jdeme dál. Jdeme dál. Jdeme na další booster Celebrations. Nejhorší na tom je, že těch setů teďka vychází hrozná fůra a vlastně Evolving Skies ještě nestihl pořádně ani vyjít a už vyšel hnedka Celebrations a teďka vychází další set Fusion Strike. Takže vychází toho strašně moc. Popravdě úplně nestíhám prostě ty sety všechny kupovat, no je toho fakt jako hodně. Oh, Full Art Pikachu! Full Art Pikachu, karta, kterou mám mega rád, karta, která mi padla už prostě mockrát, ale vždycky rád vidím. Další máme Kozmok, i Veltal a poslední karta tady toho boostru, čů, je Dialga. No, nedá se nic dělat. Ne vždycky je posvícení, takže jdeme rovnou na další booster. Kdy je padl Blastoise třeba, nebo i Venusaur, nebo kdokoliv z Basetové trojky. Nebudu se zlobit, tyhle karty jsou fajn i duplicitní, takže jdeme na to. Čuuu, Surfing Pikachu VMAX, let's go! Zatím dneska docela dobrý. Tak, další kartu máme. Lugiu. Kozmoem. A poslední karta. Wopapa, je Dark Garados, let's go! Další karta, kterou nemám. Další subset. Garados, famózní. Podařilo se mi vytáhnout Shining Magikarpa. Takže do páru s Garadosem úplně fascinující a famózní. Mám z toho radost. Takže Dark Garados jde taky do slívu, chlapec jeden. Je super, já vám to zkusím takhle ještě zaostřit, doufám, že to chytnu. No pojď, super to je, super. Tak, jo, tyhle dáme bokem. Ještě nám jich tady pár zbývá. Takže pořád šance na Charizarda je. Naděje umírají poslední, já v to pořád doufám, protože upřímně těch produktů Celebrations už jsem vytáhnul strašně moc, rozbalil spíš. A tím, že mě nesponzoruje žádný e-shop, tímto apeluji na všechny e-shopy, tak si všechno hradím sám. A takže prostě doufám, že dneska padne. Professor's Research, nic Zekrom, nic Reshiram, nic Charizard, let's go. Lugia, nedá se nic dělat, pic, bum, další booster, Celebrations, jdeme na to. Já jsem si tady postavil i slavnostní doutník, kdyby náhodou se podařilo vytáhnout Charizarda, tak to řádně oslavím, protože je co slavit a já doufám, že fandíte. Tak jo, další booster, jdeme na to. Jupapa, Flying Pikachu V, OK. Další je Palkia. Další je Reshiram. A poslední karta tady toho boostru. Fingers crossed. Je Klefa. Další Klefa, OK. Moje asi 50. Klefa, nedá se nic dělat. Holka jedna, do slivu nepůjdeš, mám tě víckrát, nedá se nic dělat. Tak jo, ještě nám tady pár boosterů zbývá. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. To je přesně 7 plus 1, 7 je moje šťastné číslo, takže si myslím, že by mohlo něco padnout. Blbej joke, OK. Tak jo, jdeme na další booster Celebrations. Upřímně doufám, že tady tenhle box už nepůjde do reprintu, protože samozřejmě ty karty tím potom ztrácí na hodnotě, myslím tady ty promokarty. Ale pokud se vám ho nepodařilo ukořistit, tak bych vám to samozřejmě přál, aby šel ještě do prodeje. Trošku zvážníme, už nám těch boosterů zbývá jenom pár a Charizard pořád nikde, tak jo, jdeme na to, let's go. Lunala, Kozmoem,
Groudon a poslední karta tady toho boostru je Kyogre. Zase žádný Blastoise. No Blastoise, OK. Nevadí. Nebo vadí, ale máme tady ještě pár boostrů, takže ještě by to teoreticky mohlo padnout. Mimochodem, díky za skvělej livestream, který jsme měli na Instagramu. Musíme ty livestreamy dělat často. Vytváří se nám tady super komunita, z toho mám hroznou radost. Protože spousta z vás mi píšete o rady, a ukazujete mi svoje sbírky a... A mě to strašně baví, protože prostě máme stejný hobby, všechny nás baví prostě sbírat Pokémon karty a to je prostě super. Tak jo, další booster, jdeme na to. Čuu a Mew! Mew je cute, toho mám hrozně rád, tady ta karta je fascinující. Groudon, Cosmog a poslední karta tady toho boosteru. Fingers crossed! Oh, wow, je to zase nic. Jsem nějaký nahypovaný, děcka. Okay. Tak jo, já to zamíchám, protože já jsem to tak, jak jsem to vytáhl, tak jsem to tady nechal, takže třeba teďka nám to pomůže. Tak jo. Mimochodem, vy co neodebíráte ještě na Skido, a já vás vidím a sledujete ty videa, tak mě podpořte, dejte odběr, dejte like, sdílejte, tak jo. Jdeme na to. Profesor's Research po třetí. Děláte si ze mě srandu. OK, profesore. Rád tě vidím, kámo, ale tebe už máme. Tak tady to máme celý nějak vzoru nohama, nevadí. Lugia. Cosmoem. A poslední. Fingers crossed. Je Palkia. Palkia. Profesor's Research. Třikrát. Přijde vám to v pořádku? Nevadí. To nic vezlím jako profesore, to já zase já vás rád vidím, ale... myslím, že byste mi stačil šefe jednou. Tak, jdeme na to. Kdyby tohle bylo všechno, co jsme dneska vytáhli, tak je to super. Ale, pořád doufám, tak jo. Let's do this! Profesor's Research, profesore, co jsme si řekli? Co jsme si řekli, hele šefe? Kyogre? Dialga? A poslední? Fingers crossed! Jo! Cosmog, jo. Mě asi brzo trefí. Další booster, celebrations. Takhle. Celebrations. OK. Asi zhruba za týden, i když vlastně tohle video vychází v neděli, takže už myslím si, že za pár dnů, a vychází set Fusion Strike, kde padají teda jako skvělý karty, jsou tam super alt art karty, je tam alt art Gengara. Takže si podle mě taky něco tady z toho setu rozbalíme tady na kanále Nighty Skidou. OK, jdeme na to. Čua, Lunala. Druhá karta tady toho boosteru je Cosmoem. Dialga. Fingers crossed. A poslední karta tady toho boosteru. Kyogre. No tak, co děláme špatně? Poslední tři boostry tady toho velkého balení. OK. Možná se nám podaří Last Pack Magic. Možná ty pořádný rakety, i když padly super karty, to zase o to nic, jo, ale ještě by mohlo padnout něco. Je třeba Shining Magikarp, si už mám, ale... to karta, která moc nepadá, takže bychom si ji zasloužili, ale byl to drahý box, co si budeme. OK. Čua! Full Art Pikachu! A když jsem mluvil o těch kartách, tak jsem nemluvil o tobě, kámo. Další je Xerneas. Kyogre. A poslední karta... fingers crossed! Jdeme na to, jo! Je Cosmoem. A little bit of frustration. No Blastoise, no Venusaur, Charizard, what's going on? Jdeme na to. Já už nevím, co vám k tomu říkat. Já už prostě potřebuji mít všechny boostery rozbalené, abych viděl, jestli tam teda padnul nebo nepadnul. Jdeme na to. Flying Pikachu V. OK, v pohodě, kámo, tebe už taky máme. Reshiram. Groudon. Fingers crossed. Let's go! Claydol. Oh my god, it's Claydol. Claydol. Tebe mám, kámo, třeba pětkrát. Poslední booster, děcka.
poslední Booster Celebrations. Tady z toho collection boxu. Tak co? Padne to tam? Jdeme na to. Jdeme na to. Pokud nepadne, si příště rozbalím něco dalšího. No. Co se dá dělat? Prostě přijdu na buben. Prostě přijdu na buben, nedá se nic dát. Tak. Ale možná se nám podaří vytáhnout Last Pack Magic. Jdeme na to. Full Art Pikachu. Kámo, já už tě nechci, ale... Tak jo, jdeme na to, jdeme na to. Další je Cosmog. Je Veltal. Fingers crossed, let's go! Palkia. Bam! Zase nic. Takže z celého Ultra Premium Collection Boxu ani jeden Venusaur, ani jeden Blastoise, ani Charizard. Nedá se nic dělat. Každopádně padnul Mewtwo EX. Já vám ukážu ještě tady takhle na kameru znovu. Ten je super. Máme tady zlaté promokarty. Máme tady Zekroma, máme tady Dark Garadose. Takže je to fajn. Je to fajn. Ale nebudu lhát. A ten Charizard by udělal radost. I Blastoise, i Venusaur. Co už. Každopádně, pořád tady máme ještě tady těchhle 8 boostrů, který si rozbalíme u mě na kanále Nighty Skido na Instagramu. Takže určitě, pokud ještě nesledujete Instagram Nighty Skido, odkaz najdete dole v popisku. Určitě se mrkněte. Třeba nám tady padnou nějaký slušný karty. Uvidíme. A to už je pro dnešek všechno. Já vám moc krát děkuju za pozornost. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát odběr, like, sdílejte ho. No a já už se budu těšit na další video tady u mě na kanále Nighty Skido. Tak se mějte fajn.